Ve čtvrtek 28. července jsme v atriu městského úřadu přivítali zpěváka a herce Jiřího Helekala. Já jsem miláček vašich babiček a prababiček. Asi nikoho nepřekvapí, že v publiku zasedly převážně ženy, což sám Jiří Helekal nadšeně kvitoval. Vzpomněl na dobu před mnoha lety, kdy v Chrastavě vystoupil. Byl jste v M klubu. Jo, to ty se vlastně začka v té době, nebo pionýrka, že jasně. A se šarmem sobě vlastním i tentokrát dokázal přítomné divačky i diváky nadchnout. Zazněly známé písně z jeho repertoáru, ale i hašlerovky nebo oblíbené hitovky divadla Semafor. Vystoupení Jiří Helekal prokládal zábavným vyprávěním. No, tak se mi to líbí nejvíc. Nemusím se zdohadovat s nějakým vořelým, nevím, zvukařem, nebo ty ne, proboha, ty jsi skvělý. A také zahrál na několik hudebních nástrojů. Nechyběly ani lidové písničky, které si s chutí zaspívali všichni. Že se Jiřímu Helekalovi blíží 80, by nikdo netypoval. Vždycky bavila muzika, to zpívání a různý nástroje. No, muzika mě baví celý život. Hudební zážitek umocnilo vydařené počasí i komorní prostředí, ve kterém se koncert odehrával. Panu Helekalovi přejeme pevné zdraví a neutuchající energii a těšíme se zase někdy na viděnou v Chrastavě. Posílím.